Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS u posledního dílu mého úžasného guidu, jak se stát lovcem odměn bez přešlapů. Tak v těch předchozích dvou kratších videích jsme se, víceméně řekl jsem tam všechno, co bylo nutné, tak délka odpovídala. Jsem vám řekl všechno to podstatné, co byste měli vědět, když chcete tuhle tu hru hrát, aspoň z mého pohledu nejzábavnější cestou, a to je dělat Bounty Huntera. No, tak tohleto video už si konečně pustíme do akce. Ale než teda nastartuji svůj koráb a všechno, co jsem vám řekl teďka v těch předchozích videích jako čistou teorii, si ukážeme v praxi, tak ještě třeba trošku zabrousit do těch tabulek a ukázat vám, na čem já teďka budu lítat a na třetí loď, na které vám doporučuji přejít teda z Diamondback Scouti Pu. Takže klik, opět naše oblíbená tabulka. Loď, na kterou vy rozhodně budete chtít přejít jako Bounty Hunter, je Vulture. Druhá nejobratnější loď ve hře. Ale na rozdíl od Eaglu, který je sice nejobratnější, ale prd vydrží, je to malinká lodička, kterou zničí i jeden turret omylem prakticky. Tak Vulture je výborná, extrémně výborná loď. Je sice pomalá a to mě dlouho odrazovalo od toho si ji pořídit, ale jinak. Je opravdu obratností, když jste schopný pilot, přemanévrujete kohokoliv, často i hráče úplně bez problému, pověsíte se za něj a rozstřílíte někoho, aniž by po vás jedinkrát mohl opětovat střelbu. Má velice, velice výkonné štíty, má nejvýkonnější štíty ze všech small lodí, které tu jsou. Žádná jiná small loď, no vlastně ještě možná Imperial Courier, nejsem si jistý. Možná Imperial Courier, když se podívám. Ano, Imperial Courier může mít silnější štíty, to je fakt, ale Vulture je stejně jedna z těch lodí, která ty štíty má extrémně silné a ta manévrovatelnost je výborná. Takže, když se na to podíváme, v základu si tuhle tu loď pořídíte za nějakých skoro 5 milionů. To není příliš malá cena, ale na tom Diamondback Scout chipu si na to bez problému vyděláte. Není problém na té lodi si vydělat těch 5 milionů. Ale 5 milionů na nákup této lodi vám bohužel nestačí. Vy si potřebujete vydělat mnohem víc. A já vám teďka ukážu kolik. Jinak všimejte si, v základu teda koupíte nějaký armor pohyb 288. Tady vidíte výkon štítu 291. To už je poměrně slušná hodnota. Ukážu vám vlastně zase ten Diamondback Scout chip. Když jste ho měli plně vylepšený, tak armor 940, hej, výborný. Ale štít jen 211. Tady, když si koupíte Vulture v základu, tak už jste na poměrně solidních číslech. Ale teďka, když se teda podíváme, jak vypadá takový Vulture plně připravený pro bounty hunting. Klik. Armor 860. Ale to pro ně není tak důležité, protože on má štíty 542. Jo, to je dost. A hlavně, cena plně vyzbrojeného Vulture je 18 872 640 kreditů. Ano. Nicméně na tohle si vyděláte na Diamondback Scout chipu, když budete schopní bounty hunteri, tak za týden bez problému. Šikovní hráči ještě dřív. A jako týden v MMOčku to je nic. Pravděpodobně tuhle tu hru hrajete, abyste ji hráli a bavili se u toho, a ne abyste se co nejrychleji dostali k endgame contentu. Protože ta hra zase toho endgame contentu nemá tolik, tady jde o to si opravdu užívat po celou dobu, takže asi takhle. Tak, takže opravdu je to už docela drahý špás, ale na téhle lodi dlouho vyzůstanete a potom už není jakoby moc, řekněme, pro bounty hunting lepších lodí na co přejít. Samozřejmě jsou tu, ale už to za ní potom není tak zábavné. Tak, a na této lodi si dneska budeme to i prezentovat samozřejmě v samotném videu. Takže, co tady vidíme? Největší problémem Vulture, kromě jeho malé rychlosti, protože Vulture je pomalej, to je jeho velká nevýhoda, je slabý power plant. Vidíme, že tady, že má i pětkový thrustery, má pětkový power management systém, má pětkový kompartmenty, štíty, ale má jenom čtyřkový generátor štítů a to je velký problém, protože má Vulture dost málo energie. Nenarvete do něj všechno, co byste chtěli. Takže z tohoto důvodu na tomto buildu teďka naleznete všechno to, jak to je. Mám tady zase samozřejmě pořádný pancíř. Mám tady jenom 5 D-čkové trastry. Nic lepšího než 5 C-čkové do lodi nedávejte, nevyplatí se to. Ne, že by se vám nevyplatilo mít rychlejší loď, ale ta spotřeba energie už je taková, že už se to prostě nevyplatí. Aktuálně, jak to létám, a jak teďka ten build, jak vidíte, je přesně takový, jaký mám ve hře, tak aktuálně to mám jenom čtyř nejhorší vlastně FSD drive, který tady jakoby čtyřkovej můžu mít. Toto je speciálně build pro to, jak já teďka vydělávám.
A proto já tady FSD drive nepotřebuju, protože letám jenom strašné kousíčky, takže mi nevadí, že mám tak malý doskok. Ale samozřejmě potom si tam dáte Ačkovej a už doskočíte z nějakých těch 14 a něco. A samozřejmě musíte ten build potom podle toho upravit. Ale teďka ho mám takhle. Jinak potom mám tady jenom 3Dčkovej s live support, protože nic lepšího zase mi to neutáhne v tom aktuálním buildu. Nejlepší power distributor. Ten se vám vyplatí rozhodně mít. Nejlepší senzory, pokud děláte bounty hunting a hledáte nepřátele v sektorech, mít výkonné senzory je nutnost. Zkoušel jsem letat s C-čkovejma, nedoporučuju. Sice ušetříte nějakou energii, ale ty A-čkový senzory vám usnadňují práci, že opravdu ne vždycky si na tom monitoru všimnete opticky té lodi. Ty senzory A-čkový na bounty hunting, hlavně proto, co teďka dělám já, jak já lovím, jak vydělávám, to je vlastně to nejvýdělečnější, co můžete jako bounty hunter dělat, tak A-čkový senzory, dost důležitá věc, jinak fuel, největší kapacitu, co mám, protože hej, on má spotřebu paliva dost velkou na skok, už poměrně. Tak, nejvýkonnější generátor štítů, pochopitelný, chceme největší protekci. Jelikož nabít takhle silný štíty na max, když jsou poškozené, trvá fakt dlouho, proto mám v lodi shield cellbanky. Pokud ty nemáte rádi, tak tam můžete opět narvat nějaký armor, úplně bez problému, nebo auto field maintenance unit na opravu trupu. Ale já tam mám shield cellbanky. Sakra, už se přeříkávám a funguje mi to v pohodě. Jinak, když se ptáte, proč to mám 4Bčkový a ne Ačkový, Ačkový jsou fakt lepší, tak to je tím, že jsem je nesehnal teďka na té stanici, kde jsem, proto tady je Bčková verze. Co dál? Máme tady posílení trupu, což se vám hodí. Už několikrát mi to zachránilo život, že jsem měl posílený trup a protože tady máme i jedničkový den slot, můžete sem buď dát nějaký další přídavnou palivovou nádrž, nebo já nevím, nějakou další blbůstku podle vaší volby. Já jsem si sem dal přistavovací počítač. Proč? No, protože to mi dost pomáhá, když například přistávám na stanici, loď přistane za mě automaticky. Tudíž já můžu jít například odepisovat na vaše dotazy v komentářových sekcích, na Facebooku, na mailu, na videích a loď mezi tím přistane. Můžete si odskočit na záchod, udělat přinést si svačinu, no prostě cokoliv a loď mezi tím přistane. Je to šikovná věc a jsem si řekl, proč to sem nedat, pomůže mi to. Tak, potom co máme v lodi dál, teďka vás zajímají zbraně. Tady jsou large hardpointy, jsou pouze dva, takže se nemusíte nějak extra dělat s nějakýma kombinacema zbraní. Large hardpointy opravdu mají už velký damage, samozřejmě také velkou spotřebu. Což zase je problém, když je tady jen tak slabý generátor. Tady opět používám pulzní lasery. Zkoušel jsem Vulture lítat s burst laserama, beam laserama i těma pulzníma. Opravdu extra pro Vulture s takovouto obratností pulzní lasery to nejlepší. Případně ještě beam lasery. Pokud lítáte s nějakým kolegou, který třeba initiuje fighty, že jakoby zaútočí na nepřítele první, strhne na sebe palbu a vy jakoby útočíte až sekundárně, tak beam lasery je dobrá věc, ale bohužel opět mají velice velkou spotřebu oproti pulzním laserům, takže potom nemůžete mít tak výkonné štíty a jiné přídavky v lodi, prostě nemůžete mít tak výkonné z beam laserama, dokonce musíte mít úplně nejhorší pětkový trysky a to už je fakt jako bídně pomalá loď. Jo, je to bída. Takže opět pro nějaký ty nejrozumější buildy doporučuju tu loď mít s pulzníma laserama. Je to nejvhodnější a přitom rozhodně budete velice nebezpeční. Jak si ukážeme za chvíli. Samozřejmě gimbalové verze zase. Přídavné generátory štítů. Tuhle tu loď, jak říkáme, do přeštíty, takže Ačkovej shield booster, Ačkovej shield booster. Kilvaran scanner Dčkovej, stačí na 2,5 km. A protože Vulture je velice pomalá loď, tak jsem si tady dala i Chaff Launcher, vyhazování protiopatření, aby nepřátelská AIčka, podložmo i hráči, se do mě hůř trefovali, když zdrhám, protože tahle ta loď zdrhá pomalu, velmi pomalu. Menším, rychlejším lodím ani nemáte šanci utíct, takže tohle to je aspoň věc, která vás sem tam může trošku zachránit, takže proto to tady mám. Teďka k nastavení power managementu. Proč mi to tady svítí červeně? No protože aktuálním buildem, jak to vidíte, by to loď neměla utáhnout dokonce ani s zasunutýma hardpointama. S vysunutýma dokonce 115%, to je hrůza, že? Ale já jsem to vyřešil, loď mi to utáhne, když mám zasunuté hardpointy, protože jsem si vypl cargo hatch. Vy stejně vidíte, že já nemám v lodi žádný nákladový prostor, takže na co bych mi byly vrata? Takže vrata jsem si hodil nákladového prostoru na, nebo násosku, nazývejme to jak chcete, na hodnotu 3, takže i vždycky je vypnutá. A když jsou už vypnuté vrata, tak už to utáhne i se zasunutýma hardpointama, takže se nevypnete. Takže všechno je v pohodě.
Když však vysunu hardpointy, tak samozřejmě by to nestačilo. Takže vidíte, stejně jsem s vysunutýma hardpointama na 111%. Takže v lodi jsem ještě musel vypnout shield cell banky, ty používám až po boji, ne při boji, protože by to zase tahle ta loď neutáhla. Používat shield cell banky při boji je pro loď jinou, pro loď, která má pořádný power plant, ne použil pro tuhle. Takže shield cell banky mám vypnuté při boji a dobíjím si štíty vždycky po boji, což je taky možnost a dost to šetří čas, když nabíjete štíty skrze ně. A potom přistávací počítač opět při vysunutých hardpointech nepotřebuju, takže je vypnutý a s tím už vidíte, že se dostávám na 99,7% a loď to teda utáhne i v boji. Takže asi takhle. Jinak pokud byste chtěli vidět nějaký doporučovaný ode mě build na Vulture, pokud nechcete jakoby dělat přesně to, co teďka já budu předvádět, což je nejvýdělečnější, ale hej, přestane vás to bavit, tak vám tady ještě ten build trošku přeskládám, abyste ho viděli pro nějaké jakoby, řekněme, vhodnější situace do jakoby, když budete třeba i dělat mise a podobné věci. Takže vidíte, že teďka ty statistiky mám fakt vymazlený, ale loď je pomalá a má spoustu nevýhod. Takže když si tady dáme ten základní build s aspoň C-čkovýma thrusterama, A-čkovým frameshift drivem, protože hej, chcete taky někam doskočit, tak to tady musíme trošku přerovnat. Nepotřebujete, když nebudete nutně létat v zónách a nebudete tam vysloveně vyhledávat kontakty, tak nepotřebujete A-čkový senzory, takže dáme jenom C-čkový. Generátor štítu radši pořádnej, protože stejně Vulture je pořád bitevní loď, takže co jiného byste s ní dělali. Shield cell banky nebudete potřebovat a pokud byste třeba chtěli už i obchodovat, tak si sem přece jenom můžete hodit nějaký i ten nákladový prostor. Jo, už i ten 16, není pořád nic moc, ale Vulture si pravděpodobně na to nekoupíte. Ale můžete si sem třeba hodit něco podle vašeho vlastně výběru. Třeba přídavný armor a do těchto zbylých dvou slotů něco vhodnějšího. Například FSD interdiktor, který teďka tady v tom buildu původním jsem neměl. Možná vás to zarazilo, ale ten já nepotřebuju teďka pro to, co dělám, co si za chvíli ukážem. A takhle. Takhle už je to zase vhodný i pro mise. Máte, vidíte, výborný armor. Ten shield cell banky nepotřebujete, protože zase tak často nebojujete, když jste mimo zóny. A loď to utáhne. Jak vidíte, aktuálně to loď utáhne úplně bez problému, dokonce vlastně tohle mi stačí dát na dvojku, tak a je to krásně, vidíte, že to s tímhletím vším ostatním to loď utáhne, výkon štítu mi zůstal, killvaran scanner pořád mám, tohle to protiopatření se hodí, takže jo, loď to utáhne a tohle to je, máte armor 1000, výkonné štíty a tohle to už máte i doskok. Takže máte ten interdiktor, takže můžete plnit i nějaké ty bojové mise, nejenom lita do zon. Tak, ale teďka to mám teda takhle a pojďme se podívat do hry. Já se teďka přihlásím. Normálně bych šel teda do své private hry, aby případně i další hráči z naší skupiny, kteří jsou aktuálně online, se mohli interagovat, ale teď pro formu natáčení nebo pro potřeby natáčení tohle videa půjdu do solo playe. Tak, a teď už můžete vidět mého Vulture, který jsem si právě pořídil. Mezitím jsem si ještě pořídil právě například toho Vipera 4, Mark 4, ale ten je úplně nepoužitelný a nic lepšího než takovej, tady ještě se omlouvám, ale ještě jednou teda překliknu sem, nic lepšího než ten Vulture už opravdu nenajdete. Já teďka aktuálně, až si na Vulture vydělám 300 milionů, tak si koupím Pythona. Ano, už se těším. A Python, podívejte se na to, 3 large hardpointy, 2 medium, 4 utility sloty a toho prostoru. V téhle lodi Python to už je jedna z těch endgame víceméně lodí, tady sedmičkovej power plant. Jo. Tohle to všechno já vám tady můžu ukázat i můj build už hotový. Takže tohle to je můj takový build zase pro fight, ale vidíte, že tady mám i 128 karga, kdybych náhodou chtěl vozit, tak můžu. Mám tady tohle to je takový můj build pro víceméně všechny zajímavé situace, které ve hře dělám. Takže 128 karga, armor 2470, kdybych chtěl náhodou jenom fightit. Tak, dal jsem si tady další ještě, další vlastně, řekněme, posilení trupu. Tak vidíte, že se dostanu na 3250, mám 635 štíty, vidíte, že tady mám všechno Ačkový, všechno nejsilnější, jak můžu a loď to stejně utáhne, takže hej, tady můžete narvat víceméně cokoliv. Pokud bych tady ale chtěl shield cell banky a podobné blbosti, tak to už by mi samozřejmě zase loď úplně efektivně neutáhla, kde pak jsou shield cell banky, ty budou dole, ano, tak.
s tímhletím už by byl trošku problém dát si všem jeden tyhle ty, ale pořád to jde a maintenance jednotku třeba místo tohodle, tak vidíte, že to už by jsem si tu loď musel trošku přeskládat, ale jinak wow. Opravdu výborná, už se na ní těším, až si jednou pořídím, ale bude to ještě nějakou dobu trvat, protože plně vyzbrojený Python, vidíte, 245 milionů celková cena, takže jo, levné to není. Až si prostě vydělám 300 mega, tak si tohle na tohle to přejdu. Ale už to bude taková ta neobratná loď, Sajus už má médium, sice furt má 6 z 10, takže není na tom nejhůř, ale už to nebude prostě takovej ten fighter, už je to taková ta těžká bitevní loď, která prostě přiletí, dělá piv piv, něco zničí velice rychle a když ne, tak další manévr a piv piv. Takže jo, to už bude taková ta těžká loď, kterou budu používat potom pro endgame, samozřejmě než potom si koupím kobru nebo nějakou jinou podobnou loď. Vidíte, že Imperial Cutter je extrémně drahá věc, přitom ale jako Imperial Cutter, jako jo, to je taky jako docela zabijácká loď. Nejdražší aktuálně ve hře, potom už tady máte jenom federální korvetu a samozřejmě Anakondu, která po dlouhou dobu byla nejlepší loď ve hře, teďka už aktuálně teda není, ale pořád je dost dobrá. Ale i ten Python už na tom dost dobře, ale vy teďka už konečně chcete vidět tu hru, že? Takže vylezeme ven, jinak já vám teďka ještě když jsem v hangáru ukážu, že aktuálně v kontaktech nemám žádnou odměnu, všechno jsem si vyzvedl. Outfittingu skutečně můžete vidět, že mám všechno přesně tak, jak jsem vám ukázal. Takže tady můžete zkontrolovat, všechno je přesně tak, jak jsem vám prezentoval. A ještě taková zajímavost, tam jenom tady ukážu. To je docela rozkošné. Tak, tady zasunu ten kanon, ho prodám. Já vám jenom ukážu ty large hardpointy, jo, jak je to, oni jsou tu ještě huge, ale na ty můžete dát pouze kanon. Projektilové, nic jiného na huge hardpoint není, takže jakoby z těch standardních large hardpoint je největší. Tak a teďka si to tady seřadím podle jména, takže vy na této lodi budete na začátku mít samozřejmě základní fixní beam laser, ale pulzní laser. Tak, to je vlastně zbraň, ze kterou začínáte na začátku ve hře. I na této lodi, vlastně když si ji koupíte, tak budete začínat s tímhle. Vypadá to extrémně vtipně, ale podívejte se, takhle je velký ten první laser, za kterým začínáte na Sidewinderu. Prostě small hardpoint, to dělíčko je takovýhle. No a teď se podívejte na tenhle kanón a zase na tenhle. Jo, tu je rozdíl mezi small a large. Takže když si sem opět hodím zpátky svůj pulzní laser, který se mi tady už zase zapamatoval, tak skutečně vidíte, že ten rozdíl je naprosto enormní. Tak jinak vidíte, jak se to pěkně tak jako zajíždí, rozjíždí, je to docela pěkný ten způsob tady. Ty hardpointy se celkově i vysouvají, zasouvají docela rychle na téhle lodi, což je zase jedině plus. Takže jo, tohle to je věc, kterou na té lodi mám, jinak samozřejmě pár dalších těch hraček. Tak, ale teď už pojďme vyletět a pojďme vydělat nějaký ty kredity. Takže než vyletíme nahoru, kde já jsem? Já jsem v systému Gende, ovládaný Impériem. Tento systém je fajn v tom, že je zde vlastně hazard mining zóna, ve které můžete vydělávat spoustu peněz, jak už jsem načnul v předchozím videu. To si za chviličku ukážeme. Tak, už mě releasenuli, zasuneme podvozek, nasměrujeme se na východ, zažehneme afterburner a už letíme ven. Tak. Takže chviličku poletíme, jinak zase můžeme kochat nádhernou grafikou této hry. Tak. A podíváme se na to. Tak. Co jsem vám tady chtěl teda ukázat na té mapě? Vy, když začínáte hru, tak začínáte někde přibližně tady. Tak. Ale no tak. Tak. Já už si nepamatuju, kde, když zapnete hru, kde začínáte, ale je to někde v této oblasti, jo? Máte tady LHS 3447, Potrity systém, Kini, Frigga, jo, Apoyota, Econir. Tady někde v této oblasti začínáte hru. Tady například je ten Kini systém. Jak už jsem říkal, Kini systém je teďka vlastně, když si to tady na to podíváme, mapa. Tak, vidíte, Independent, tady si můžete zatrhnout vlastně komu patří a independent systémy. V těchto independent systémech můžete vlastně napadnout kohokoliv bez nějakých větších postihů. Většinou to tak je. Ne vždycky, ale je to tak většinou. Takže v těchto je dobrý právě dělat ten bounty hunting, jak už jsem říkal v předchozí
v předchozím vlastně videu. Tak a taky tady teda máme nějaké další systémy. Většinou, když chcete nakupovat dobré lodě, tak potřebujete najít nějaké high-tech systémy, kde většinou se nakupují nejlepší věci, takže když to se tady odklikám, tak jeden z high-tech systémů je právě sektor, který je docela blízko toho, kde začínáte, a tím je GD219. Pokud jste v tom předchozím videu si říkali, že vám, nebo jste se dostali k problému, že se vám doporučil pořídit si po Sinewinderu Diamond Backscout Ship, tak zjistili jste, že ho nemáte kde koupit, tak tady v GD219 ho koupíte. A taky na ně koupíte veškerá vylepšení. Tady se Diamond Backscout Ship dá pořídit. A dokoupujte si Scouta, ne Explorera. Explorer, místo Explorera už jsou tam jiné lepší lodě a není dobrý Explorer na fight. Scout ano. Takže tady si můžete vlastně pořídit tady ten Diamond Backscout Ship a plně si ho vylepšit. Jinak si všimněte, že já tady mám uložený ten svůj první Sinewinder, ve kterým jsem lítal. Ten tady pořád je na této stanici. Protože tady jsem si koupil Diamond Backscout Ship a už jsem se potom vydal po nějaké době tady do Gende, kde jsem si už koupil potom Vulture a ten svůj Diamond Backscout Ship jsem nicméně prodal, protože jsem už ho nepotřeboval k ničemu. Tak. Teď se však podíváme tady v Gende systému, teda kam já chci letět. A já chci letět do Hazardous, ano. Tak, rovnou Supercruise a poletíme tady k pásu asteroidů, tady k prstence kolem planety a tam započneme naši výpravu za odměnama. Tak. Takže jak už jste pravděpodobně slyšeli v předchozích videích, tak FSD pohon, který tady v ty lodě ve hře používají, reagují na všechny, řekněme, nějaké gravitační pole v oblasti. Proto já se teďka neletím přímo k cíli, si všimněte, ale letím od všech zdrojů gravitace v mé blízkosti, abych nabral patřičnou rychlost a mohl se tam dostat co nejrychleji. Víte, že teďka akceleruju, protože se vzdaluju od gravitačních polí, protože neletím přímo k té planetě, když neletím k další gravitaci od té planety u té stanice, kde jsem byl původně, se vzdaluju. Tak, teď už nicméně trošku zpomalíme, jak zase můžete obdivovat pěkně zpracovaný kokpit v tom Vulture. Diamond Backscout Ship měl trošku lepší rozhled, musím říct, z kokpitu, ale ten Vulture na tom taky dost dobře. Tak. Takže letíme k cíli. Tady pěkně v prstenci. Tak, máme tam 6, takže teďka letím optimálně rychlostí, tak. Takže už si můžu trošku zrychlit, protože už to nepřeletím, já doufám. Tak. A ano, dobrý. Klik. A jsme tam. Tak, systém Link Error. Tady nemůžete povolat policisty. V tomhletom sektoru je jakoby rušejný kvůli těm asteroidům a vidíte tady velký kulový. Tak a přesně v takovýchto sektorech se vám vyplatí mít ty 6 Ačkový, nebo prostě ty nejvýkonnější Ačkový senzory, který můžete mít. Protože ne vždycky je to tady tak pěkně nasvícený, jsou i chvíle, kdy tady třeba v tomhle pásu asteroidů je naprostá tma. Například kdybych byl za tou planetou, všimněte si, kdybych byl tady za tou tato planeta, teďka jakoby v zádech mám slunce, jo, to vidíte, že teďka za mnou je slunce. Tak jinak všimněte si, v tom kokpitu vzadu jsou nějaký, jakoby vidíte to tam vpravo a vlevo, tady jsou nějaký panely vzadu, tam je ještě nějaký další věci, škoda, že se tam nikdy nepodíváte. Tam jsou nějaký další blbůstky, no, nevadí. Takže třeba za tou planetou, která teďka není nasvícená sluncem, tam je naprostá tma v tom poli asteroidu, teďka je tady krásně nicméně vidět, takže se tady se dobře fajtit. Takže tady ani nebude nějaký velký problém najít ty nepřátele. Tak. A teďka narážím na první problém Vulture, já jsem říkal další energii do motoru a vidíte, že je poměrně dost pomalej. Ale to nevadí. Tak my se tady doploužíme a budeme hledat nějaký ty první kontakty. A tady se vydělává opravdu extrémně. Takže vidíte, k té stanici ode mě je to kousíček. Takže nepotřebuju ani nějaký FSDčko výkonný, hele, tam už někdo letí přede mnou. Nepotřebuju nějak výkonný FSDčko, protože létám jenom odsaď ke stanici a zpátky vydělávat pěkné penízky. Protože tady, jak jsem říkal, jsou těžaři, kteří tady z těch asteroidů těží. Tady někde určitě nějakýho uvidíme, těžaře. Někde nějaký těžař. Nějaký těžař. Neuvidíme, zajímavé. Většinou už tady nějaký těžící laser je vidět většinou. Tak žádný těžící lasery teďka nevidím, nevadí. Tak, už to máme. Predelans. Hele, tohle to už je pirát. Tyhle, zase se chtěl srazit, hajzl. Vysuneme hardpointy, tak Perdelans je loď, vidíte, Wanted, tak počkat, jaká na něm odměna?
118 tisíc, takže vidíte, odměny tady na AIčka jsou velká. A teďka ho ještě voskoneme Kilvaran skenerem. Jinak, kdybych u sebe teďka měl nějaký kargo, tak mě okamžitě napadne, tohle jsou jakoby piráti. Tady vidíte Mob of Gende, že to je jakoby mafie. A kolik je odměna na něj teďka? Už je 193 tisíc, vidíte? Tak to jsme si o 80 tisíc polepšili. Tak a jdeme do něj. Tak, teďka přesunu energii do systému a energii do zbraní. Všechno teda energii do zbraní, co můžu. Zaměřím mu power plant. A teď jsem to přejel, power plant, prosím. Tak. A vidíte, furt můžu střílet. Tady ty pulzní zbraně mají tu výhodu, že opravdu můžete z nich střílet enormně dlouho. Tak, a teďka ho přetočím, vidíte, jak ho vytočím v tom manévru. Jsem krásně obratnej. A můžu se mu pořád snažit držet za prdelí, samozřejmě tady dogfightování s obratnýma loděma je základ. A vidíte, furt střílím, furt to držím. Už má po štítech a teď se mu koukejte na vlevo na powerplant. Vidíte, jak mu klesá výdrž powerplantu? Já nemusím mít zbraň s velkým DPS. Mně stačí, když mám zbraň, která takhle prořízne štíty a ty na large hardpointech už s ním problémy nemá. A teďka podívejte se, já mu udobu powerplant. A už ho spíš zničím celýho za chvilku, ale udělal bych mu třeba powerplant, pokud bych bojoval s někým výkonnějším, silnějším. A teďka vyhodil spoustu věcí. Tak, 193 tisíc mech, to je dobrý za takovou chvilku, ne? Schválně, až se vrátíme na základnu, tak se podíváme, jaký mise a za kolik bych si za ně vydělal, kdybych dělal mise. Tak. Teď chceme se podívat na ten Adair, co to je? To by mohl být nějaký těžař potenciálně. A tamhle se bojuje, letíme tam, takže všechno energii do motoru. A ten Adair je hledaný, ale. Jaká je na ně odměna? Adair. 11 tisíc, tak to je ubohý, ale zničíme ho, protože můžeme. Tak, tady máme nějakého těžiče. Ano, typ 9 Heavy, ten tady 100% těží toho asteroidu. Ten nebude hledaný, dokonce má eskortu. Tak, jdeme po něm, ještě si ho teda oskenujeme, takže se podíváme. A vidíte, už jde po tom chudákovi těžařovi. Tady, loupežník, nevodovej. Tak, kolik? Blik, už 23 tisíc, no. Z 11 a něco na 23 tisíc a něco. Dobré, co? Tak, energii do zbraní. Ať můžeme konstantně střílet. A vidíte, job. Velice jednoduché. Kdybych měl burst lasery, nebo beam lasery, už jsem dávno bez energie a takhle prostě na dálku, od boku, když tak řeknu, nepřesně střílet bych vůbec nemohl. Ale takhle, s těma pulzníma laserama, můžete střílet do aleluja. A já vám to úplně jedno, protože mají malej power out input. Takže asi tak. Teďka, kde probíhal ten boj? Otázka. Jsem se tady trošku ztratil mezi asteroidy. Teďka jsem ztratil směr. Tak, pozor. Se nesrazíme, protože srážka bolí. Tak, tady. Je pár Sidewinderů, jenže to jsou eskorty těch těžařů. A tamhle se bojuje. No tak letíme tam. Tak. Takže už jsme si tady viděli nějakých něco přes 200 tisíc za tu chviličku, dobrý, ne? Tak poletíme dál a je to i zábavné, protože se můžete letět sami, s kamarády, když letíte s kamarády, ničíte nepřátelé rychleji, na druhou stranu vyděláváte méně. Hele, Federal Dropship, dost zlá dobrá loď. Tak jo, jdeme do ní, ta určitě bude bojová, ta tady určitě jde loupit, protože takové lodi netěžej, ano. Tak, jaká je odměna? 75 tisíc, ok. Tak, kontakt naskenujem. Zaměříme už si powerplant dopředu, tak. Tak a 122 tisíc. Tak, to tady umanévrujeme. Tak, dostaneme se za cíl. Samozřejmě lodě s turetama jsou pro vás trošku nepříjemné, jinak já teďka neustále používám směrové manévrovací trysky, abych sem různě i manévroval nahoru dolů. Vy, co hrajete Space Engineers, dobře znáte, musíte mít trysky nahoře, na lodi, pod lodí, vpravo v lodí, jinak abyste mohli pořádně manévrovat. Tak, jinak vidíte, že ona se ode mě ta loď snaží držet spíš dál než blízko, protože kdybych u nich byl příliš blízko, tak by jakoby jsem se na ní takhle pěkně pověsil a vyčilí ten power plant, tak teďka aktuálně dělám. Vidíte, likviduju power plant a loď je mrtvá. No a po power plantu tahle ta loď dobojovala.
pořád má 44%, ale je mrtvá, protože má po powerplantu. A teď si ukážeme jednu pěknou věc, kterou jsem vypozoroval. Všimněte si, powerplant teďka ukazuje, že je na 0%, jo? Ale já když do něj budu dál střílet, tak ta loď exploduje daleko dřív, než když jí jakoby klesne trup na 0. Teďka má trup na 44%. Tak já budu dál střílet do powerplantu a jakoby v okamžiku, kdy ho dostanu, jo, už bouchá, vidíte? 34% a stejně vybuchla. Vy totiž, když ten powerplant přetížíte, hele, Federal Gunship, další cíl. Vy když ten powerplant přetížíte, tak ten vybuchne a s ním celá loď. Což je dost dobrá věc. Ten powerplant vybuchne, když se jakoby dostane na minus 50% životů, což vy už neuvidíte, vy ho dostanete na nulu, ale potom, když do něj střílíte ještě chvíli, tak už prostě bouchne. Takže třeba, když bojujete s Anacondou, s Pythonem, prostě s velkýma silnýma loděma, říkáte si, máte Vulture, to má jen dva velký hardpointy, tam dáte dva nějaký laserový zbraně, trupu, nebudete dělat skoro nic, ale to vás nezajímá, vy se zaměříte na powerplant, ten klidně rozstřílíte i těmahle pulzníma laserama, no a potom, hej, potom loď bouchne. Tak, jaká je odměna na něj? 71 tisíc, OK. Zaměříme powerplant, ochráníme těžaře, budete mít z toho ještě dobrý pocit, že tady děláte takovýho, řekněme, ťuk, klep. Tak, že tady děláte takovýho policajta, řekněme, tak. Nějakou energii si dáme, ale radši do štítu. Tak, jdeme do něj. Tak, tato loď je neobratná proti mně. Takže gunship má nějakou obratnost ubohou 6, nebo dokonce méně. A vidíte, používá shield cell banky, ale to je v ničemu. Protože já mu ty štíty stejně ničím rychleji, než on je regeneruje. Klep, klep, klep. A už mám po powerplantu, skoro. Tak, loď, vidíte. Říkáte si, hej, teďka bych do něj musel střílet ještě dlouho, než bych mu zničil trup na nulu. Vůbec. Vidíte, má 65%. Budu pokračovat v palbě na powerplant. Tak, 52% zdraví, ale loď vybuchla. 113 tisíc je mých. No a takhle bych tady mohl pokračovat. Takže ještě bych si tady rád ale našel nějaký pěkný velký cíl. Tohle to byly pořád jen takový malý lodě, žádná pořádná výzva. Tak, převedeme energii do motoru, hele, tady se fajtí, tam bude něco zajímavého, poledíme si tam podívat. Tak, jak tady můžeme vidět těžící loď, tady rozbíjí asteroid. Tak, takže co to tady máme? A, Explorer, pod palbou. Už je skoro zničený. Tak si do něj taky střelíme, ať dostaneme kredity. No, nejde za nic. Tak, spolek Sinewinderu tady ustřílel. Ustřílel dokonce takovou to... Zase Perdelance. No, tak většinu těch už tady asi dneska nenajdu. Jsem čekal nějakou třeba Anacondu, že vám tady ukážu, jak rozstřílím úplně na pohodu. A samozřejmě ajíčka, jo, na těch se vydělává, ne na hráčích, že jo, většinou. Tak. Takže poskenujeme ho, jaká je odměna? 100 tisíc, ok. Pum, tak teď jsem si rozbil štíty, výborně. Ale zrušil jsem jeho štíty i víc. Musíte si uvědomit, že už tady ten Vulture je docela těžká loď a vy sem tam, když někoho ramnete, když jdete na kamikaze, s někým se srazíte, vidíte, já jsem tahleté lodi úplně zrušil prakticky štíty, tím, že jsem se s ní srazil, bež to, mé štíty to vydržely. Takže dosa dobrý. Tak, kolik je odměna teď? Pořád 100 tisíc. Tak na něj nikde jinde vypsaná odměna není, bohužel, to nevadí. Tak, zaměříme powerplant. Jinak Perdelance má jeden huge hardpoint a 4 malé. Takže rozhodně se nechcete dostat před něj. Tak, ale on už ví, že už po něm něco chci. Většina manévrla. Tak, ale vidíte, zase mu zaměřím net powerplant. Nenechám, aby se dostal přede mě, nebo aby na mě namířil. Takhle spíš, já chci, aby bylo přede mnou. Tak. Tak, jelikož on dobře manévruje, tak mu nezničím powerplant, rozstřílím ho celého, ale to mi je úplně jedno. Tak. A vidíte, že ještě ty hardpointy se můžou hodně zvedat nahoru, takže máte krásný rozptyl, kam všude můžete střílet. A bum, 100 000 mech. Tak. Federal Assault Ship. Na tuhle tu loď jsem se taky díval, že bych si možná potom přešel, ale dělat se zase reputaci u federace je takové mehl. Vulture je kdežto loď, kterou můžete mít jakkoliv. Hele, on vyhodil čafíky. To jsem vám chtěl ukázat? Podívejte, když někdo vyhodí čafíky a vy se do něj nemůžete trefit, vidíte, vy teďka vyhozuje čafy, jak mi lítají ty gimbalové lasery. Jo, viděli jste to. No. Já jsem se do něj nebyl schopen trefit,
to vám doporučuji vždycky v takovýto okamžik, kdy se nemůžete do svého cíle trefit. Když vyhodí ty čafy, odznačte si ho a potom se ty vaše lasery srovnají s předkem a pomůžete je používat jakoby jako fixní. Takže potom se do cíle trefíte. On se nechce nechat oskenovat, to je hajzl. Asi má na sebe velkou odměnu. Tak, kolik má? 50 tisíc jenom. No, a když ho oskenuju? Tak, teď má pořád 50. Smůla, no nevadí. Tak, ale jakož já mám skoro po štítech, tak už si nebudu s ním takhle nějak extra hrát. Tak, zaměříme power plant, jenom ho najít. Tak, no a teď už se jenom držet za ním. Takže já teďka klesám jakoby dolů z lodí. A, vyhodil čafy. Odznačit a střílíme dál. Teď se musíme manuálně mířit celou lodí, ale čafy mu nepomůžou. Což samozřejmě používají i hráči, pokud je vyhodíte vy, takže na to pozor. Tak, už to skončilo to protiopatření, musíme znova ale zaměřit power plant. Což mi neví, to mi strašně na téhle hře štve, že vždycky, když si odznačíte cíl, musíte znova zaměřovat pod systém. Tak, kde pak je? A když se zaměřujete pod systém, nemůžete se soustředit tak dobře na manévrování, je to prostě debilní. Druhý způsob, jak můžete zaměřit pod systém, je vlevo v tom menu. Ale tam většinou nemáte čas se dívat. Tak, má power plant na nule a skončil. Tak. Jo, takže tady vlastně ještě musíte do submenu a tady vybrat ten cíl vašeho subsystému. Takže většinou, když se koukáte doleva, tak nemůžete koukat před sebe a manévrovat, to je ještě horší. Tak a ta loď je vypnutá. Takže ji dostřílíme powerplant. Ona asi dřív poukne na trup, než na to, že bych ji zničil powerplant, ale hej. Tak a další kredity jsou mé. Adair, Vulture, hele jiný Vulture. Že bychom si dali souboj ze stejnou lodí. Nejdřív však zasunu hardpointy a dobiju si štíty, protože jsou už na to docela zle. Tak, použijeme Shield Cellbank. Teďka se mi přehřeje loď. Tak, ale musíme počkat, než se mi zapne ten modul, protože on teďka byl vypnutý. Jo, to jsme si už ukazovali, že Shield Cellbanky já mám vypnutý s vysunutýma hardpointama, tak musíme počkat, až naběhnou. Tak, už to bude. Hop. Tak. Teď se mi přehřeje na chvilku loď, ale to mi nevadí. Pozor, Shield Cellbanky silně přehřívají lodě, jo, takže... Když je používáte, tak opatrně. Tak, trošku jsme si zregenerovali štíty, to víceméně mě teďka stačí. Takže vysuneme Shield Cell, vysuneme Hardpointy a jdeme po tomto cíli. Takže si ho oskenujeme. Jaká je odměna? 11 000 na tyhle ty malé lodě, jsou malé odměny, ale... To nás nám nevadí, protože zase jdou rychle zničit. Tak, powerplant, prosím. U takto malých lodí ani třeba někdy ten powerplant není třeba zaměřovat. Vidíte, teď jsme to zdvojnásobili, tu odměnu. Tak. Tak, ten je krásně křupavej. Chudák Adair. Tak. OK. Tak a točíme, vidíte, jak rychle se tahle loď otáčí, to je úplně úžasný. Tak, teď už mi neunikne. Už jsem se za něj pověsil a máme hotovo. Tak, kde pak je ten Vulture? Tady je. A ty tady bijou chudáka těžaře. Tak, zaměřím mu power plant, protože to Vulture hodně bolí, protože už tak má málo energie. Tak, power plant, prosím, děkuji. Jaká je odměna na něj? 57 900, není problém, jdeme do něj. Ale naštěstí AIčka neumí tak dobře lítat s obratnýma loďma jako hráči, takže vidíte, pověsím se za stejnou loď jako mám já. Aspoň teďka vidíte, jak ta moje loď vypadá zvenku. A má power plantu a hotovo. Tak, teď už jenom rozstřílíme. A pápa. Imperial Clipper. Jedna z nejlepších lodí ve hře. Věděli jste Imperial Clipper. Já teďka, když vám na něj překliknu, takže Imperial Clipper, tady mám někde na něj build, takže tato loď, vidíte, extrémně výkonná. Když si to seřadíme podle ceny, Imperial Clipper je
Kde? Tady? Loď za 22 milionů? Docela slušný, ne? Tak se vrátíme do hry. Tak si ho naskenujeme. Ten bude mít pěknou odměnu. 99 tisíc, pěkné. Zaměříme. A, sakra špatné tlačítko. Opět špatné tlačítko. Ale no tak. Co z nějakého důvodu? Nemůžu teďka trefit do... A už jsem nemohl najít tlačítko pro zaměřování pod systému. Tak, power plant. Vždycky to člověk překlikne. Tak, teď. Tak hodem. Dalších 100 000 pro mě. Během chvilky. Takže vidíte, že takhle jako není problém vydělat si několik milionů za jeden takový let. Vidíte, ještě mi nikdo ani neprorazil. Ještě mi nikdo ani neprorazil štíty. Nepoškodil mi systémy. Jo, jinak tohle je výborný bug, který se děje, když používáte tyhle ty pulzní lasery. Všimněte si, že to AIčko jakoby udělalo manévr, že se zastaví na místě a jakoby točí se, aby jakoby maximalizovalo svůj palebný úhel, když má tu rety. A vidíte, tohle to se, ale on ten manévr, tohle to AIčko začne dělat mnohem díl, než by mělo právě, když do něj kontinuálně střílíte. Že vidíte, že já teďka mu krásně vyřazuju ten power plant. Protože on prakticky nemanévruje. To je právě bug, který, když máte pulzní lasery a do někoho neustále střílíte, tak AIčka dělají, který jsem právě objevil. S burst laserama ani beam laserama se nám to nepovede, protože vám do někdo jde velice rychle šťáva a nemůžete takhle kontinuálně střílet, vidíte? To je úplná nádhera. Tuk. A konec, rozbil jsem mu power plant. OK, takže tohle to bylo vydělávání, teď už je čas vrátit se na stanici a vzít si něco víc odměnu za dobře odvedenou práci, takže si navolíme kole uranit, wow. Tak, viděli jsme docela pěkné kredity, myslím si, a potřebujeme se vrátit na základnu, tak. Dokonce zatím chceme skoro správným směrem. Jen až teďka skočím do supercruiseru, tak si ještě převedu energii do systému, aby se mi regenerovaly štíty, protože hej, to je docela dobrá věc. Tak, vidíte zase tím trošičku směrem jakoby od těch asteroidů, od toho prstence, abych nabíral rychlost, protože čím dál od stroje gravitace, tím rychlejší akcelerace. Tak, salvageable wreckage, jo? Nepotřebujem. Tak, už musíme ale brzdit a to přeletíme. Když už je tam pětka, tak už to přelítáváte, chcete tam šestku. Tak, teď je to správně. Tak. Výborně. Tak, teď už můžeme zrychlit, protože za chvíli už dosáhneme pod 1 megametr za sekundu. Klik. Tak, a jsme u stanice, ukázkové přistání. Tak, dáme boost. No a furt. Tak, kontaktujeme stanici. Stáhneme trotl na nula a autopilot už přistává za mě. Takže přesně tohle je taková ta chvíle, kdy jsem rád, že mám ve své lodi přistávací počítač. Protože díky přistávacímu počítači já teďka většinou takhle dám automaticky přistát a altabuju ze hry a jdu odepisovat na vaše třeba dotazy v komentářích nebo prostě jdu dělat cokoliv jiného a prostě vím, že loď mi mezi tím přistane, takže velice šikovná a dobrá věc. Sice, když přistáváte manuálně, často je to rychlejší než přes ten automat, ale někdy dokonce i ne. Takže teďka se už můžu jenom takhle krásně kochat tím, jak loď přistane za mě a hraje mi k tomu toto krásná, dalo by se říct vážná hudba. A připadám si jako skutečný aristokrat, protože všechno se děje za mě. Byť můj pilot stále samozřejmě drží knipl i trotl páku. Protože hej, safety first. Tak. A už přistáváme. Tak. Podvozek vysunut. Počítač to napálí rovnou takhle do runwaye. Jsme tu. Dobrý. Tak. Čas vyzvednout odměnu. Takže do kontaktu.
a 847 tisíc jsme vydělali za tuhle chvilku létání. Dobré, ne? Takže jo, jsem zase o nějakých skoro milion na tom lépe. Tak jeden shield cell bank jsem si doplnil. Malinko jsem se opravil kvůli tomu přehrátí a máme hotovo. Takže jo, čas vrazit do hangáru a ukončit tohle video. Takže viděli jste víceméně opravdu to, jakým způsobem v téhle té hře se dostat k této skvělé lodi Vulture a jak potom teda provádět bounty hunting. Samozřejmě můžete i se Sidewinderem nebo s tím Diamondback Scoutshipem, už jsem letět do Gende systému a dělat to samé co já. Nicméně pozor, tady v té hazard zóně, ve které tady jsem, se kterou právě využívám já, jo, Gende jsem si zvolil kvůli tomu, že ta hazard zóna je tady strašně blízko od té stanice. Jo, je to kousek a prostě lítáte sem tam a vyděláváte krásné prachy. Tenhle ten systém jsem prostě mám kvůli tomu rád. Samozřejmě jsou i jiné, které takhle můžete použít. Nicméně pokud sem přiletíte třeba se Sidewinderem, nebudete mít šanci. Viděli jste, že tam byly Perdelans, jsou tam Pythony, jsou tam Arakondy často, jsou tam Assaultshipy, Gunshipy federální. S Sidewinderem asi proti ním nebudete mít šanci. Ale s Diamondback Scoutshipem už jsem tady vydělal si na Vulture. Tady už jsem neměl problém vydělat si na Vulture. Takže teď si tady vydělám s Vulturem na Pythona, no a potom už budu mít endgame v této hře Elite Dangerous. Tak jo, takže s tímhletím konečným pohledem na naší galaktickou mapu to asi je čas zavřít. Tak jo, takže případně jestli máte zase nějaké dotazy k tomu všemu, co jste viděli, tak píšte do komentářové sekce, v popisku videa máte zase samozřejmě všechny užitečné odkazy. A já se s vámi loučím, mějte se dobře a nazdar.